Vítáme vás u dalšího dílu podcastu Amoscast a dnes se nacházíme na netradičním místě, kterým je obecní úřad Psáry. A já už tady vítám dnešního hosta, kterým je paní Vlasta Málková, starostka obce Psáry. Dobrý den a děkujeme, že jste přijala naše pozvání. Dobrý den a já děkuji za pozvání do vašeho milého pořadu. Jaká byla vlastně cesta k práci starostky obce a co vás vlastně k té práci vedlo? To je zajímavá otázka. Já jsem měla problém jako občan, protože v lokalitě, kde jsem leta žila, tak byl obrovský nedostatek vody. A chodili jsme prosit naše zastupitele, aby to někdo vzal v potaz, protože všichni měli studny. Studny byly 60 až 100 metrů hluboké a stejně byly bez vody, takže ta lokalita byla takhle opravdu extrémně problematická. No a vzhledem k chování našich zastupitelů jsem si řekla, že to nemůžeme úplně takhle nechat a že bychom byli rádi, kdyby s námi někdo o těch problémech diskutoval. A ne, že vlastně jsme nikoho nezajímali. Já doufám teda tiše, že to se podařilo a že po těch letech lidé tu změnu pocítili, protože to byl takový můj vnitřní úkol, aby jsme se chovali k těm lidem vždycky slušně a snažili se reagovat na ty jejich dotazy. Ne každému se samozřejmě dá vždycky vyhovět, ale aspoň se o to pokusit. Takže tak to byla moje cesta, protože jsem si řekla, že tohle musí skončit a že si to už nemůžeme nechat úplně líbit. No a tím se stalo, že jsem nakonec se po nějakém čase stala místostarostkou. Místostarostkou jsem vlastně byla 12 let. Zabývala jsem se hlavně vodohospodářstvím, takže voda, kanalizace, ale také soudržností lidí. Vlastně začali jsme tady pořádat řadu akcí, které dobře znáte, ať už májové slavnosti, svatováclavské posvícení, staročasky, advent, dýňobraní, bojovky. Takže ať už to jsou akce pro děti nebo pro dospělé, tak jsme hodně začali pracovat se seniory, takže máme tady širokou seniorskou základnu. Měla jsem tu čest být vlastně u zrodu pečovatelské služby, která tady vznikla a naši seniori ji mohou využívat. A prostě v průběhu let, po těch 12 letech, jsem se vlastně stala tou starostkou, takže dneska s vámi tady mluvím z této pozice. Nicméně ta práce, kterou jsem dělala předtím, mi zůstala a ještě mám nějakou navíc. Co máte na té své práci nejraději a co je naopak nejtěžší? Těžko říct, ta práce je krásná, je to práce s lidmi, mám radost z toho, když se nám něco podaří a lidé to mohou ocenit, takže je to taková opravdu široká otázka, takže to, co má člověk rád, jsem ráda, když jsou lidi spokojení a žije se jim u nás v obci dobře, protože to by mělo být asi cílem každého starosty a pokud tohle se nám nějakým způsobem daří, tak to je to, co mě těší. Co vás inspiruje a motivuje k práci starostky vlastně? Co mě motivuje? No, víte co, ono člověk se projde po obci a neustále vidí, co chybí nebo co by bylo ještě potřeba udělat. Těch věcí je řada, je to práce na řadu let. Nedokážeme to ani ta naše éra, budeme to postupně dělat všichni a ti, kteří přijdou po nás zase. Ale je to o tom, že vidíte, že tu chybí nějaká zeleň. Chtěli bychom tu obec dát do pořádku tak, aby i když procházíte, tak by to byla taková hezká obec. Teď jsme se snažili dokončit ty stavby, které tady jsou, tak to jsou velké stavby, které se udělaly. Snažíme se opravovat komunikace, aby to prostě bylo i potom jak uživatelsky, tak i ale na oko hezké. Takže. Jak jsem teda už říkala, tak člověk, když takhle prochází těma ulicema, tak vidí ty nedostatky. Jak se snažíte třeba vyvážit svůj osobní život a tu práci starostky? No,
na osobní život při práci starostky je jenom minimum času, takže to bych tak viděla jako trošku problém. Já mám to štěstí, nebo prostě už jsem ve věku, kdy mám dva syny, oba jsou dospělí, mají svoje rodiny, takže už mě samozřejmě tak nepotřebují. Užívám si svoji vnučku, to je pravda, ale času mám na ní málo, soboty věnuju také obci většinou, takže když mám nějaké volno, tak je to většinou volno, které je v neděli. Vzhledem k tomu, že taky někde bydlím, tak je potřeba i něco udělat v tom domečku, takže něco musíte uklidit, něco připravit na zahradě, něco udělat a prostě asi takové ty běžné starosti běžných lidí. Na co jste nejvíce hrdá, že jste dosáhla, ať už té funkci místo starostky, tak i v té současné? Já mám obrovskou radost z toho, že ta obec se stala takovou obcí soudržnou, protože tím, že vlastně u nás byla nějaká část starousedlíků, potom ta obec se rychle vyrostla, máme tady řady satelitů, takže spoustu nových lidí, kteří vlastně se k nám přistěhovali a vlastně nic o starousedlících nevěděli, ani nevěděli nic o té obci. Takže tím, že my pořádáme ty aktivity, které tady pořádáme, je jich stále víc a více, tak si myslím, že ty lidi se navzájem seznamují a dneska už se jen minimálně dá rozdělit starousedlík od toho novousedlíka a myslím si, že je to takové fajn, že ty lidi jsou ochotní navzájem pomoct a jestli tohle se mi podařilo, tak to bylo jako takovou obrovskou výhru. Jinak jsme samozřejmě tady udělali spoustu výstaveb za ta léta. Co mě obzvláště těší, je to, že se nám podařilo připojit na Posázavský vodovod a že jsme vlastně přivedli do obce vodu ze Želivky, což si myslím, že je pro naší, ale i ty další generace obrovsky důležitá záležitost. Vody je stále méně a bude jí méně a to, že tady máme tu Želivku, tak je, myslím, obrovská prostě výhoda. Ještě ten systém celý není zprovozněný, čeká nás ještě hromada práce, ale v průběhu letošního roku by mělo dojít ke kolaudaci vlastně vodojemu a tím už by další část obce měla být tou Želivkou pokrytá. Takže to je taková další věc. Samozřejmě se nám podařilo dostavět školu, takže jsme se tak trošku zbavili těch budov všech pronajatých a žluté a bílé a zelené, aby jsme věděli všichni, kde ty děti svoje máme hledat. Takže teď máme školu krásnou novou, ale to vy víte nejlépe samozřejmě. Takže z toho, kdo by neměl radost, ze zbylé budovy, z té třináctky, vlastně vznikla budova pro seniory, takže to si můžou využívat ti vlastně ta starší naše generace, kde tam je několik místností a může tam být několik prostě aktivit pro ty seniory a myslím si, že to rádi využívají. No a zbyla také stará škola a z toho se podařilo zase vybudovat to pro ty nejmenší, takže nahoře máme dětské skupiny a dole máme dvě třídy mateřské školky. Takže vytěžili jsme všechny ty budovy, které nám zbyly, nikde žádná nezůstala a myslím si, že na to člověk musí být jenom pyšný. Je to tak. Jaká je vaše vize do budoucna? Jakým směrem by se podle vás měla obec Psáry vydat do těch dalších let? No, čeká nás kupa práce, protože takovým základem je dobudovat čistírnu odpadních vod, protože dnes jsme ve stavební uzávěře, nemáme kapacitní čistírnu, takže nemůže dojít k žádné výstavbě ani k té minimální, to znamená, že nepřipojujeme ani jednotlivé domy. To by se mělo do budoucna samozřejmě změnit a rádi bychom tu čistírnu vybudovali. Není to tak jednoduché, dotace na to nejsou, takže nyní zvažují naši zastupitelé, společně zvažujeme, jestli zainvestovat do té čistírny peníze, které jsme si našetřili s tím, že bychom si přivzali nějaký úvěr a bohužel asi to bude jediná cesta, kterou budeme muset zvolit, protože nám nic jiného nezbyde. A aby jsme se posunuli dál, protože máme leta připravený stavební povolení na
náves v Dolních Jirčanech, ale zase nejsme schopni ji vybudovat, pokud nebude čistírna odpadních vod, tak se prostě v tomhle tom nedá pokračovat, protože prostě čistírna odpadních vod. To, co je prioritní. Je přesně tak, je to úplná priorita. Samozřejmě bychom byli rádi, kdyby se nám podařilo dobudovat komunikace. Snažíme se teď zajistit to povolení na komunikaci i na Babu, která kde teda letoucí lidé usilují o to, aby se tam ta doprava zlepšila, tak uvidíme. Jako těch projektů máme řadu. Co teda mně by se ještě líbilo, takové z toho hezčího, řekněme, protože tady pořád to je výstavba něčeho, takže práh, nepořádek, auta, lidi jsou naštvaní, protože prostě děláme hluk a tak dále. Jsou to taková nepopulární ty stavby, byť já z toho mám sice radost, když se to povede, ale ty lidi, pokud mohou si doma spláchnout a pustit si vodovod, tak tohle nikdo neocení. Pravdou je, že co nám tady chybí, je, byť máme hodně přírody, která nás vlastně tady obklopuje a tím jsme takovou tou obcí příjemnou k bydlení, tak stejně by se mi líbilo, kdyby se nám podařilo udělat takovou jako stezku, jestli naučnou nebo prostě procházkovou, nevím, jak to nazvat. Že by se dala projít přírodou obec, jak Psáry, tak Dolní Jirčany a samozřejmě dohromady. A udělala by se určitá místa, kde by se dalo posedět nebo nějakým způsobem by nás tam čekalo něco, co by jsme si při té procházce mohli využít. Takže ať už je to skála Vápenka, nebo dětské hřiště, nebo cukrárna, nebo lavička. Jo, prostě udělala to tak rybníček, cesta okolo potoka, která vlastně se plánuje s revitalizací toho potoka, která je od Rubínu k nádržce, tak vlastně by se měl ten potok vyčistit, zvětšit ta průtočnost kvůli povodním. No a my to udělají lesy. A my bychom k tomu připravili i tu stezku, která by byla lehce osvětlená a bylo by to takový hezký tou přírodou okolo toho potoka až vlastně k té nádržce Psářské. Takže tahle ta místa by měla vzniknout i v Jirčanech, i v Psárech, ale jak říkám, to je na pár let. Nebude to hned. Máme prostě ty prioritní, které musíme udělat. Ale tohle bychom rádi jeli přitom, protože třeba nám v Jirčanech máme dvě kolumbária na hřbitově. Ten hřbitov je úplně vyčerpaný, co se týká prostoru. A v Psárech nemáme kolumbárium žádné, takže lidé by chtěli zase kolumbárium, tak ještě nás čeká výstavba toho kolumbária v Psárech, tak bychom to tak chtěli prostě doladit všechno, aby i ty, jak už ty procházky, tak ty stavby, tak aby to bylo tak, aby se to lidem líbilo a prostě dobře se nám tady žilo. Když už jsme u toho rozvoje obce, tak jaké jsou plány například na rozvoj občanské vybavenosti, nějaké obchody nebo sportovní a volnočasové prostory? Tak plánujeme v územním plánu, máme i prostor na nějaký větší obchod, jako je třeba Lidl nebo prostě něco takového, aby jsme měli kde možnost toho nakupovat nejenom v těch menších obchodech, které bývají dražší, nebo tam není tak široký sortiment. Máme naplánovaný ten skatepark, který by měl být vedle nové hasičské zbrojnice, která se mimochodem bude otevírat 31. srpna, takže kdo se bude chtít podívat do nové hasičské zbrojnice, tak samozřejmě přijďte, určitě to stojí za podívanou. Takže co se týká v těch, jak jsem mluvila o té naučné stese nebo o těch procházkách, tak plánujeme i na Vápence by mělo vzniknout vlastně takový jako park, trošku zůstane tam ta příroda, rádi bychom, aby ta Vápenka zůstala tou přírodou takovou, jaká je, aby to tam opravdu bylo to přírodní. A mezi tím a do toho by se vnesly nějaké prvky, které by byly v rámci nějakého jakoby hřiště nebo něco tak, aby to bylo i pro menší, i pro starší, aby to vlastně mohli využít všichni a mohla by to být taková milá, příjemná zastávka. Ale zase už o tom mluvíme 2 roky, ono to není tak jednoduché,
důležité to dotáhnout majetkově a dotáhnout to tak, aby se opravdu mohlo dojít k té výstavbě. Nicméně jsme to pořád nevzdali, plánujeme to, takže to by mohla být další taková aktivita pro ty naše děti a dospěláky. Rádi bychom zrekonstruovali hřiště v Psárech u fotbalového hřiště, no tak asi takhle. Věci je furt, co by člověk mohl dělat. My už jsme se dotkli teda té naší školy, nový, a co se vám na ní nejvíc líbí? Tak škola jako budova si myslím, že je vydařená, že je hodně pohodlná na prostor pro studenty, takže pro vás. Jsou tam vytvořené klastry a k tomu tedy prostor na pohyb těch našich žáků a studentíků, tak aby se jim ve škole líbilo. No a samozřejmě já to mám tak, že pořád koukám na ten lidský faktor. Takže mně se líbí to, že tam jsou fajn učitelé a že ta škola funguje, myslím si, velice dobře a že děcka tam chodí rádi a to nakonec můžete posoudit sami, že co? Jo, je to. Tak, je to. Takže to máme samozřejmě radost a to je asi to, co je nejdůležitější za mě. Naším takovým tématem, které náš podcast vlastně doprovází, tak je umělá inteligence. Jaké máte na umělou inteligenci názory a plánujete nějak více ji využívat ve své funkci? Tak samozřejmě umělá inteligence je dneska trend. Myslím si, že to zajímá asi každého. Určitě za mě je to krok dopředu. Někde může pomoct, někde může samozřejmě i uškodit, ale to už jak se to pojme. My bychom rádi využívali tu umělou inteligenci v momentě, kdy se to trošičku víc ještě dostane do toho procesu. Svaz měst a obcí teď připravuje speciálně umělou inteligenci pro města a obce právě, takže by to mohlo být využití takový speciálně šité na míru pro nás jako obec, ale jinak samozřejmě zrovna shodou okolností tento týden máme připravené takové školení pro naše zaměstnance na umělou inteligenci, aby se s ní seznámili a aby každý z nich mohl třeba si udělat sám ten svůj prostor na to, jakým způsobem by se využít dalo nebo nedalo. Takže určitě si myslím krok dopředu a mě vždycky zajímaly technické věci, takže i umělá inteligence je to, co mě zajímá. V posledním Psárském zpravodaji tak jsme si mohli všimnout, že se jeho vzhled změnil a přibylo zde i nové logo obce, do kterého měli vlastně žáci naší školy možnost vytvořit slogan. Ano, takže nechali jsme od grafičky připravit jak nové téma toho zpravodaje nebo nový zpravodaj design, aby jsme trošičku se zase posunuli v čase. Takže tohle je takový jednodušší, čistší design. Já doufám, že se bude všem líbit. A logo barevně k němu patří, takže logo vlastně je zjednodušeně historie, to znamená náš kostelík, plus samozřejmě domečky a zástavba. A logo je kombinované se zelenou a modrou vlnovkou, kdy zelená mluví o našich lesích a modrá zase o vodních tocích. Takže nám vlastně to logo má říct, že v naší obci se pohybujeme od vzniku staletí a staletí zpátky. Máme tady kostel, máme tady přírodu, vodu, ale také tu soudržnost a že se nám tady dobře žije. A my jsme vymysleli, že by k tomu logu patřil ještě slogan. A to jste nám pomohli vy, jako žáci z naší školy Amos. Máme několik návrhů od vás. Myslím si, že určitě z nich něco vybereme. Nechci úplně prozradit ještě ty návrhy. Má je teď komise, takže komise vybírá a až bude slogan hotový, tak samozřejmě ho představíme. Ale jsme rádi, že jste nám v tomhle tom pomohli a že vlastně děti jsou ti, kteří vymysleli ten slogan. Těch sloganů je tam. Potkávat další, že? A bude to pro další generace. Myslím si, že to byl jednak dobrý nápad požádat o pomoc děti a jednak mě překvapilo, co děti dokážou vymyslet a že ty slogany opravdu se krásně dají použít. Některé už někde jsou, takže je využít nemůžem a
ale z těch, které jsme nikde nedohledali, aby jsme někde neobtiskli to, co už někdo používá. Takže si myslím, že vybereme z těch, co děti připravili. Jinak samozřejmě náš obecní znak, ten stále platí, platit bude, to je ta věc, která je historická, k té obci patří, na ten jsme patřičně hrdí, protože tam mluví i zase o Jirčanech a o Psárech, je to, co bude na důležitých dokumentech a to, co je takové to stabilní, to obecní. To logo je taková ta moderná, která se bude používat do mailů a takových těch jednodušších, řekněme, věcí. A do dnešní doby, tak aby každý pochopil, že obecní znak je ten historický, který má tu váhu, logo má tu váhu také, ale takovou tu novodobější. Tak. A jak je to třeba, protože bez pravdy taky posledním to bylo, nebo předposledním, že obec bude mít nové webové stránky. Tak jak to s nimi vypadá? Ano, webové stránky už máme k nahlédnutí, takže už to trvalo řadu měsíců, samozřejmě ta práce na tom webu. A další řadu měsíců to ještě trvat bude, ale já doufám, že během 2-3 už se závady nebo to, co nebude úplně se nám líbit, tak se postupně bude opravovat. Ale myslím si, že webové stránky zase budou trošičku jinak a určitě se vám budou líbit. A já se zeptám na naši poslední otázku a to, jestli nám můžete tedy prozradit, na čem teď aktuálně pracujete? Tak, na čem aktuálně pracujeme? Spíš to, co nás čeká do budoucna a co nás bude provázet. Tak určitě to bude naše zmiňovaná čistírna odpadních vod, o té už jsme mluvili. Takže čistírna, protože to je základ všeho konání toho, co bude pokračovat dál. Připravujeme projekt na nový sběrný dvůr, který by měl stát kousek od cihelny. Zase to jsou směny pozemků, není to tak rychle, ale teď už mám vizualizaci, to jste mohli vidět ve zpravodaji a teď už se pracuje na projektu. Dál budeme pokračovat samozřejmě ve výstavbě vody a kanalizace, konkrétně na sídlišti Štědřík, kde budeme potrubí měnit. Sídliště Štědřík, na to čekají ty lidi už řadu let. Zase to mělo řadu technických komplikací. Ta voda nekvalitní, takže teď to vypadá. Takže v srpnu by se mělo začít a i sídliště Štědřík se uleví a bude mít vodu už kvalitní, tak jako všichni ostatní, takže to by mohlo být fajn. Tam je i špatně kanalizace, i dešťová kanalizace, takže ta oprava, rekonstrukce bude výjít cca na 10 milionů korun, takže bude co dělat a pak následně ještě komunikace, takže opravdu to je, ale čekají na to roky, takže já doufám, že se to letos podaří. Tak to je další taková věc. Budeme opravovat, nebo spíš krajský úřad bude opravovat zastávku u kostela v Jirčanech, to se podařilo domluvit od 8. července, tak aby už děti tedy nechodily do školy, byly prázdniny, protože se tam nebude moc využívat toho přechodu, tak aby to bylo trošku bezpečné a neměli jsme o ty děcka strach. Takže to bude v průběhu léta. Připravujeme také odvodnění hlavní ulice od staré hasičárny z kopce dolů, kde se vymílá tam ten břeh, takže tam je potřeba to udělat. No, a na co jsem ještě zapomněla? No, že máme bankomat nový, to víte všichni, takže kdo to neví, tak to radši ještě zopakuju, ale bankomat je stále víc a víc vytížený, takže si myslím, že se lidé naučili ho používat, takže to je taky takový fajn, že se nám podařilo tohleto zajistit. No, tak to jsou takové věci, které nás čekají teď v tom následném období. No a jinak budeme pokračovat v hovorech se starostkou, takže určitě pokud máte dotazy, tak pište na dotazy@psary.cz a já vám ráda budu odpovídat. No a budu ráda, když se v naší obci vám všem bude dobře žít a budete tady spokojení a nebude se vám chtít nikdy stěhovat nikam jinam. Takže to je za mě. Tak to byla starostka obce Psáry, paní Vlasta Málková. Děkujeme, že jste se na nás dnes koukali nebo nás poslouchali. Určitě se podívejte i na naše předchozí rozhovory s našimi učiteli a já se na vás budu těšit a příště se naschledanou. Naschledanou a také děkuji.